Milan Guláš odehrál první přípravné utkání v sezóně. Jaké to pro něj osobně bylo? A dneska velice kvalitní zápas. Korea ukázala, že že můžou být rovnocenným soupeřem a myslím si, že ten výsledek odpovídal tomu průběhu té hry. Škodovka dala v základní hrací době jenom jeden gól, i když šancí měla hodně, tak co tomu chybělo, aby se posadila víckrát? Tak samozřejmě to je takový velký aspekt, kdy to proměňování šancí v tom zápase hodně rozhoduje o tom výsledku a samozřejmě my jsme tam dneska měli nějaký pasáže velice dobrý, kdy jsme mohli skórovat, což se nám nepodařilo, takže určitě na tom zapracujeme a myslím si, že další zápas se to bude lepší. Ty osobně si právě dal tu jedinou branku, která rychle odpověděla na zásah soupeře, jak se to seběhlo? Ale tam byl nějaký souboj po buly přímo na puntíku a já jsem si tam počkal, jestli ten puk nějak vypadne. Se štěstím se mi to tam odrazilo, jak jsem se snažil dělat kličku a ani ta střela nebyla nějak ideální, ale propadlo to tam, takže gól a dobrý. Ty jsi nastoupil ve formaci s Tomášem Mertlem, takže se starým známým museli jste jenom trochu oprášit tu vaši spolupráci. Tak to už jaký nějaký pátek, co jsme spolu hráli, a hráli jsme spolu asi před 10-12 lety, takže, ale samozřejmě my ten každý rok spolu chodíme na let, takže párkrát jsme si jakoby spolu zahráli a určitě tak je začátek sezony a nějaký ty herní situace si ještě musíme dosáhat spolu a určitě to budeme pilovat na tréninku. A co jsi říkal na atmosféru v plzeňské hale? Na zápas dorazilo velké množství domácích fanoušků? Tak super, jedině super. Já jsem hrozně rád, že fanouci nás dneska podporovali a doufám, že nás budou podporovat dál a myslím si, že se to dneska užili. Máme díky moc, ať se daří. Děkuji.